Já koukám, že vás tady dneska asi ještě víc než obvykle chodí, tak jsem ráda, že vás to tam zaujalo. A já jsem, když jsem domlouvala blog expertu a někdy, kdysi dávno už, tak to bylo krátce po volbách, tak jsem s Ivanem Bartošem domlouvala, že by to téma mohlo znít nějak jako informace jako politické téma. Teď jsme přišli na to, že to asi nebylo úplně dobře formulované, ale on vám to určitě vysvětlí. Dneska tady vítám teda Ivana Bartoše a Jakuba Michálka z České pirátské strany. Přeju příjemnou přednášku, předám slovo. Dobrý večer. Já bych vás tady chtěl taky přivítat. Jsme vděční a rádi, že jsme dostali prostor promluvit na akademické půdě. Už z toho důvodu, že teda jsme na akademické půdě, tak se to aspoň v první části, nebo než přijdou třeba vaše konkrétní dotazy, nebudeme snažit tlačit do nějakých politických obskurních machinací a tak. My jsme trochu změnili název tohletoho bloku, který doufám, že se spíš ve finále změní v jakousi panovou diskuzi a přidali jsme nakonec otazník. Možná, až skončíme tohletu debatu, tak na konci třeba už bude ten otazník a budeme mít jasně definovaný, jestli teda informace je politické téma, kde v tom stojí svoboda a nějaké další perspektivy. Já nevím, jestli jste všichni studenti knihovnictví nebo informační vědy, pokud tady jsou i lidé z nich třeba oboru. Proto to nechceme koncipovat jako nějakou přednášku teorii informace a informační politice státu a tak, protože to si každý, kdo to má spolnosti nastudováno, včetně mě, protože já jsem taky vystudoval informační studia knihovnictví a stále se s tím ještě peru na PhD. No nicméně, takže tohle to byla původní název přednášky, my jsme k tomu přidali otazník. Smajlík u blogu expertů je, že nazvat jako expertem může být jako docela taková věc nejistá, nevím, co dělá člověka expertem, a chtěli bychom to zahájit takovou krátkou ukázkou, samozřejmě díla, které je chráněné kopírovacím monopolem, ale možná by nám něco o informacích v politice řeklo, takže já ji poprosil Jakuba, je to asi 4-minutová ukázka ze známého seriálu. Všichni platíte pravděpodobně nebo rodiče, nebo za domácnosti koncesionářské poplatky, takže vzhledem k tomu, že to je ke studijním účelům, ilustrativní ukázka, autostovky ČT2 všichni zaplatili, tak tohle ta krátká ukázka snad neporušuje nějaké... Právně, abychom mu rozmluvili ten nesmysl z čele k voličům. Ale já myslím, že tak právě nazveme tu rezoluci. Ano, obtížného tématu je lepší se zbavit rovnou v názvu. Tam nadělá méně školy než v textu. To je zákon nepřímé úměry. Čím méně toho s něčím zamýšlíte, udělat tím více o tom hovoří. Jenomže, co je na otevřenosti zlého? Proč by veřejnost neměla o tom, co se tu děje, vědět víc? Jste zdraví. Ano, pane, děkuji, ale konec konců je to přece jen ministrová politika. Vy snad nechápete, jaký je to protimluv. Být otevřený znamená odpudit volič. Ale přece v demokracii mají občané právo všechno vědět. Ne, mají právo na všechno každého. Znalost znamená komplikace a pocit viny. V nevědomosti je jistá důstojnost. Ale když ministr jim chce dát, co sami chtějí. Lidem nelze poskytnout všechno, co sami chtějí. Není to pro ně dobré. Dáte snad brandy alkoholikovi. Když lidi nevědí, co děláte, nevědí ani, co neděláte. No jo. Jenomže je mi moc líto, ale já jsem ministrův osobní tajemník a jestli si tohle přeje, tak já... Ministrovi neposloužíte, když mu budete pomáhat, aby se sebe dělal blázna. Vždyť už jste nějakého zašel. Každý z nich by byl do 3 měsíců všem prosných. Nebýt nejneprůstřelnějšího a nejpřísnějšího utajení všeho, co chtěl udělat. Takže co navrhujete? Umíte brčet? Ovšem. Já taky. Já nevím, já tenhle ten seriál mám docela rád a když jsme začali se zabývat tohletou problematikou, která se jmenuje politika, je to i to nadpisu, tak jsem se na ten seriál podíval, na všechny díly, které jsem teda dostal stažené z internetu od kolegy, tak si myslím, že to bylo jako úvod k tomu, co ta informace v té společnosti a v té politice jak funguje. Ta naše dnešní krátká přednáška nebo prezentace, já jsem zvolil několik okruhů a možná to teda nakreslím, protože oni si sám sobě poznal. Takže já vám budu říkat, co tady kreslím, a případně pak se na to podíváte. My jsme zvolili, nebo já jsem zvolil nějaké základní okruhy.
které bychom se měli dotazovat. První samozřejmě z nich je to, co je v tom napisu, a to je informace. Jakási entita, kterou pracujeme, která se tím dostane třeba, když pomenujeme toho Bufflera. Pak je další entita, která v tom celém procesu našeho bytí existuje, a to je společnost. Vždy té společnosti a společnost chápeme, a co je třeba východiska těch pirátů, společnost jsme my, že jo? Lidi, co tady sedíme, lidi, co chodí po ulici, lidi, které to vůbec nezajímá, lidi, kteří mají právo na demokracii kašla. Tady jako z tohle ukázky ta demokracie. A proti s tomu stojí nějaká organizace a aparát. Budeme to nazývat organizace. A tady vlastně probíhá nějaký boj na té informace. A jako další entita, která v podstatě je ekvivalentní informaci, tak je moc. S tím schématem s pravděpodobnýma průnikama tohoto schématu a se závislostma, když jsem chtěl dneska možná ve vás třeba rozbít nějaké otázky nebo vám ukázat nějaké základní prvky, které třeba já jsem během studia pochytil a proč vůbec se snažím na nějakou svobodu informací a proč si myslíme, že zrovna třeba i při studiu informační vědy jsou ty informace v současné společnosti to nejdůležitější. Takže první věc, o které bych chtěl říct nějaké postuláty, je ta společnost. Takže to jsme my a to jsou ty lidi, co na tu demokracii kašlou a to jsou všichni ostatní. My jsme určitě vývoj informací ve společnosti a podobně jste třeba taky probírali, nebo není to žádná novinka, ale ta společnost se prostě dlouhodobě vyvíjí. A ta komunikace těch informací té společnosti zůstávala v podstatě celou dobu toho vývoje. Od nějakého prvotního ústního projevu a sdělování si informací až po sofistikované záznamy hůlkovým písmem přes telegraf a končí to u nějaké mega informační společnosti, kde funguje cloud computing a prostě ty informace tam lítají. A té společnosti to je takhle nastavené. A v podstatě v rámci tohoto projevu se evoluje, no, sdílení té informace, je nějaká evoluce těch společenských systémů. A tady je jakoby strašný rozpor mezi tou společností a organizací. Nechci tady mluvit o nějaký anarchii, ale ta společnost je živelná, že vy se rozhodujete během okamžiku. Pokud vás jakoby nebrání nějaké zákony státu nebo nějaké trendy a nemusíte se v podstatě zodpovídat něčemu nebo kopírovat nějaký mustr, tak v podstatě ten rozvoj té společnosti v oblasti informační sféry, kde velmi strmě nahoru vzniká na tím takovýhle tunel, kde tady teda byly ty původní sdělení ústního charakteru a tady je někde ten cloud computing. Ta společnost jako taková je jakýmsi způsobem organizovaná, limitovaná těma organizacema, těma zákonama. Jako ty organizace si sama nedí postavit. Ale sama evoluje strašně rychle. A musí dostat k tomu, že jakoby, ta organizace tak rychle jakoby, nefunguje, že? Protože tady funguje nějaký aparát, který to brzdí. Tak, já se musím podívat, mám tady nějaký hinty zaheslovaný. No, a když teda vememe od toho, že tady někde byla nějaká prvobytně pospolná společnost, oddělávání podí a udělání hospodářství, ruka do bratří veleků. Tak jsme se tady někde, řekněme, už 60. 70. léta, tady to je odkaz, já si myslím, že třeba ty knihovnice, to byla největší bible studia, to bylo třeba i můj kick-off, kdy jsem se začal zajímat o nějaké informace a její fungování. Tak to tenkrát Elvin Toffler se svojí manželkou Heidi, to tam napál, že to byly nějaký 70. léta těma knihama právě třetí vlna a nástup informační společnosti a přechod od nějakých límečků, respektive počet bílých límečků převýšil počet modrých límečků a dělníků a ta společnost prostě od té industriální revoluce přišla k jakousi informační revoluci a je to omíláno jako bible, je to omíláno furt v akademickém prostředí, je to jakýsi základ. A já si myslím, že je docela důležité si uvědomit, že ta publikace je stará zhruba 40 let. To, že někdo tady řekl, tady to jsou bílé límečky, které to řeší, které všemu rozumí, tak to už tak není, že jo.
byli jakýsi vyvolení, kteří byli první PMDček, počítačů a komunikace informací a poslání pevního bytu přes síť. Začali řešit ty problémy tyhle té organizace, jakési kontroly. A proběhla nějaká doba, kdy tady furt zamrzli a my jedeme tady dál, že jo. My jsme jakoby nad tím táferem. Ta informační společnost už nemůže být v současné době institucionalizovaná. Proč? Protože těch informací je strašně moc, oni se dokážou prakticky sami třídit, dokážou se šířit strašnou rychlostí přes internet, existují sociální sítě a podobně. Ale tady se opíráme v té akademické sféře, já to vidím třeba, co jsem studoval, tak skutečně, a je to i třeba ve sféře těch zákonodárců a podobně, kteří vystudovali, třeba pan Sládek vystudoval taky u JISK v Praze, nebo jiné, kteří tady vystudovali a teď píšou zákony o něčem, co bylo v roce 98, ještě dříve, on tady vystudoval nějaké 88, tak nějak ještě dříve. A tyto lidé neustále, jakoby lidi nevíme, o čem to je, ale ani ten Páfle si nepředstavoval, že ten vývoj bude takhle rychlej, ale že ta informační společnost prostě takhle napojí. Tam je ještě zajímavý jakoby jeden posun, ještě na to Táfera bych se odkázal, on tvrdil, že teda, a je to pravda, vidíte to teď sami, že ta společnost, jakoby ta fyzická práce už není ta nejdůležitější práce, a je to teda ta práce s informacemi, intelektuální pan doktor Papík se tím hodně zabývá v rámci competitive intelligence a obchodování informací a rešeršníma systémama. To je pravda, tady ještě jeden takový zajímavý aspekt, což třeba ta Evropa, si, já myslím, nevím, jak je třeba názor Pirátů, ale například Volker Ivo Vašíček se tím hodně zabývá, tak je tady moment, kde se říká, OK, ta práce s těma informacema nahrazuje daleko víc prostě tu práci fyzickou. Ale teď to má i jakoby geopolitické dopady a v rámci globalizace a globalizace firem se ještě děje taková věc, že třeba máme šanci, a já doufám, že já a vy taky, že teď to není jenom tak, že se přesouvají ty síly z toho jakoby fyzické práce do té intelektuální, té práce s informacemi, ale posouvá se to i geograficky. A třeba ta Evropa zrovna má takový přístup k těm technologiím, ať je to třeba i Německo nebo tak, že v podstatě teď se ta pracovní síla posouvá právě do té Číny, do té Indie. Takže už to není pouze jakoby, abych tak řekl, zestupná nějaká dělba, teď je ta čára, tady tyto lidé pracují, tyto lidé pracují ve službách, pracují s informacemi a teď se to je rozděluje. Takže třeba v rámci té informační společnosti a práce s tím informacemi je teď zajímavé, že v podstatě tato část už jakoby se nás v podstatě nemusí týkat, protože ty firmy přistoupily na to, že někde se zpracovává, někde se pracuje s know-how, někde jsou výrobní prostředky a někde se to prodává. Doufám, že se to ještě v Fitechu bude prodávat tam, kde se pracuje s tím know-how, že se to úplně nerozbije do nějakého řetězce. Takže závěry k prvnímu slajdu, je celkem pět, takže doufám, že to vydržíte. Tak ta společnost prostě, jsme to my, ta společnost roste obrovskou rychlostí, co se týče informací, sdílení informací, vzdělanosti. Já nevím, jestli ta společnost chce mít nějakou moc. Na to se podíváme v další části. Ve společnosti teda asi rozvíjí ty organizace. V podstatě je to nějaký informační boj, nebo nějaký to informační centrum. Já si teda přepnu na druhý slide. Tak. Tak bychom mohli zase zabřednout trochu do filozofie. Samozřejmě největší myslitel na poli informace a diskurzu pan Foucault, že, který mě zrovna brání k tomu, aby dokončil PhD, protože moje práce o něm není dost dobrá. Tak Michel Foucault hodně řeší právě problém diskurzu, komunikace, informace a moci. Já si myslím, a že mi určitě dáte za pravdu, že platilo vždycky, i dnes, i v historii, že kdo má informace, má moc. Ať se znamená toho šamana, který měl ty posvátné svitky, kde si mohl všechno přečíst, že jo? Přes nějakou alexandrijskou knihovnu, kde prostě bylo to veškeré vědění toho lidstva, až po současnost. Zase bych se odkázal na doktora Papíka, samozřejmě, a třeba osobně, a i Piráti se třeba myslíme, že ten stát by mohl fungovat jako fakt dobrá firma. A u firm tohle funguje, že jo? Ty firmy si hájí svoje know-how, funguje mezi nimi nějaký boj konkurenční, funguje nějaký competitive intelligence. A kdo jako má informace, tak jede business, že jo?
A kdo má informace, a to bylo v té ukázce, tak má tu moc. Jo? Ten pokud to právě v těch knihách, to tam je, on se v počátku zabýval jenom tím diskurzem, ale tak přechází v to, protože zase ten jeho konstrukt jako může být trochu bachnatý diskurs pro diskurs. Pardon, ten hlas mám takhle asi od 3 let. Tak on potom právě v pozdějších pracích k tomu tu moc přibral, snažil se najít jistý konotace mezi tou informací a mocí, ale to je teď naprosto jasná, jako není nad čím tam debatovat. Mít informace znamená mít možnost něco ovládat, mít výhodu proti někomu jinému. No, jeden z problémů, nebo jsem to jako nastínil, je to i problém a třeba v tom střetu jakoby s tím prvkem té organizace je samozřejmě, že blokování jakéhokoliv přístupu k informacím nebo respektive to, že někdo má tu výhodu z těch informací čerpat, tak toho prostě vždycky staví někam výš. Je to takové klišé, často se to omílá, že hloupým lidem se dobře vládne. Nicméně on to tam dobře říkal, pan pomocník ministra, první tajemník, že ty lidi to nepotřebují a když to vědí, naopak je to obtěžuje, protože musí ty věci řešit. Takže jako je to nechtějí, ale skutečně, kdo má ty informace, kdo ovládá přístup k ním. A třeba dneska se budeme bavit, já nevím, jak jste zasažení, třeba kauzu, který se pak v tom panelu můžeme řešit, tak tam je to úplně markantní, že prostě, si někdo drží informace, aby měl výhodu a najednou ji nemá, nebo je ví ten soupeř a je z toho aféra, kde se stopujou účty, zavírají banky a zavírají hře. Ale k tomu se dostaneme později možná. Jinak určitě nespornou věcí je a říkalo se, že když teď byl takový zajímavý postulát, ale jsme asi generací internetu, i čtyřicátníci dnes, někteří jsou generací internetu. Já věřím tomu, že my jsme ta generace internetu. Existuje teorie, že my jsme ta poslední generace internetu a další budou pouze uživatelé Facebooku a podobně. Nevím, jestli argumenty, že moje dítě v 5 letech jako zvládá třeba na YouTube. Tak jako, doufám, že nejsme poslední generace internetu, ale díky internetu strašně nabuje o tom množství informací, který ten člověk je schopný zkonzumovat. Jsme hledali tuto budovu, že jo, bez GPS na telefonu a prostě a cokoliv, jaký vlak nám jede, jestli to má jídelní vůz. A to jsou úplně malé věci, ale najednou prostě ty informace jsou dostupné. Člověk si je může najít právě prakticky s velmi malým effortem, že jo, zagooglí, jo. Takže to je jedna věc, která tu moc trochu ohrožuje, ne? No těch informací je strašně moc a jsou strašně dostupné. Co se ale změnilo, jakoby oproti dřív, no. Tyhle ty prostředky umožňují prostě masovou komunikaci těch informací. Ty informace jsou nějak kategorizované, jsou tříděné, není to jako jedna babka povídala, když hledám informace studijního charakteru ze sociologie, vím, jak najít relevantní zdroje. No a najednou se stává jasně, ale když já potřebuji politické informace, tak už taky třeba vím, kam najít relevantní zdroje. Ten internet jako takový, my jsme to zrovna teď řešili na jednom takovém meetingu s jedním nakladatelem, se ohrožuje tu moc, která souvisí s médií. V podstatě, když lidi konzumují ty média, tak mají ty informace zprostředkované. Že je to prostě jakoby stále té informace z druhé ruky. A já teda vím, že jsme dělali strašné searche nějakých pay-to-go katalogů v rámci zkoušek. Ale i ten internet v podstatě už dneska umožňuje lidem, pokud chtějí pracovat s tím primárním zdrojem informací. No, je vidět, že něco jde v novinách, 1000 novinářů to opíše a pak někdo chytá nějakou, říkám, že sekundární informace jsou metadata, ne, terciální a pozdější informace je přepsaný článek, který vyšel v pondělí a někde je v úterý, tak je ve středu a člověk ho zkonzumuje, protože pochází z důvěryhodné zdroje, tak jsou to, nebudu jmenovat, aby jsme nenaštali, jo, takže ten internet prostě zprostředká informace i skutečně z těch primárních zdrojů a stále zadarmo. A moc vůbec neví, co s tím, když najednou ten člověk nepotřebuje žádný aparát, aby se dotkal. No, tady mám takovou divnou poznámku, že jsem tady nepsal já. No, takže jestli je něco politický téma, tak to vůbec není ta informace jako ten předmět, ta informace existuje. Ale je to dostupnost prostě té informace a jiná stejná komunikace. A jestli teda mluvíme o informaci v politice, ta informace žije, my jsme si kreslili takový ty diagramy, znalost informace, zpracování, pochopení, moudrost, nevím, takový
A v podstatě jediný, jako co stačí zabránit, aby ta společnost takhle neběžela nahoru, je zabránit té komunikace těch informací. A to je třeba i postulát Pirátů. My vlastně nechceme nic jiného, než aby byla zachovaná, nebo prostě, ale myslím, že to je základní potřeba člověka. Třeba vidíte na internetu na nějakých prezentacích, nějakých radikálnějších hnutí, že internet by měl být prostě lidské právo, další právo, které by mohlo být garantováno přístup k internetu. To asi nemusí být pravda, ale rozhodně z pozice té moci my chceme 100% právo mít informace získávat a následně ty informace poslat dál. Takže politický téma, který třeba my přenášíme, nebo který chceme mi řešit, co je hlavní věcí, je právo na informace a následně ta informace dál znovu poskytnout. Takže ta komunikace tu moc k tomu nepotřebuje. Ani to organizace. Nevím, jestli to má vlastně snad. Možná to je hodně ideologicky říct. Podívejte se třeba na toho Foucaulta právě o tom diskurzu a diskurzem se boje o tom, kdo může mluvit. Nicméně to měl být na každém tom člověku, že si rozhodne, který ten diskurs je ten pravdivý, jestli ho zajímá terciální informace zprostředkovaná dvěma médii, nebo ten pravý zdroj těch informací. No a jenom k té moci, a já jsem to tam nějak jakoby se snažil naznačit. Ta společnost takhle rychle vyrostla, že jo? A prostě, ať jsou to sociální sítě, a je to cokoliv, tak ta pot jde nahoru. Ta organizace jakoby nikam nepostupuje, že? A teď velké lidi je to jakoby zábava, že ty informace se sdílejí, s informacemi se člověk hraje, funguje na nějakým principu sociálních sítí, dokáže si ty informace vyhledat. A ten aparát prostě, kterým se to dostaneme později, tam moc oni zaspali, že? Tady to je furt třeba ten pan Zládek, nebo ty lidi, kteří nastavovali ty zákony, kteří si potřeba jenom uvolňovali. A ta společnost startuje. Se snažíme o to, nebo prostě asi cílem každého bylo vyrovnat to, aby ty organizace byly tak kvalitní, že tohle to nějak nebrzdí, a naopak to nastavitnosti to nějak udržuje. A nebo aby ty organizace třeba vůbec nebyly. A ta sociální komunikace, která tady je spolu s těmi technologiemi, v podstatě je to boj, ale to ta společnost moc nechce, že jo? No ne, si jsem dostal SMS, že si máš vzít mikrofon. Že tě lidi vzadu neslyšejí. Tady vzadu? Já jsem myslel, že v tom Second Life. Ty si tady šeptáš. No a já tady mám pak takový hezký, já to mi právě napsal. No. Bude tady chodit, jako tady chodil pan docent před 14 dníma. Ne, a v podstatě... ne, ale v podstatě jako o co jde, že jo? Když tam moc nebude... Ne, když tam moc nebude do té společnosti. Když tam moc... Jo, ještě zapnu. A když tam moc nebude se moc snažit. Nejde, to nefunguje. Power ještě. Já jsem trošku nervózní. Já nejsem moc zvyklý vystupovat před akademickou obcí a před lidma ze školy. Ne, ale tam on řekl, že právě to, že ta moc je z toho očouknutá, ty lidi ty informace můžou sdílet díky těm technologiím a díky čemukoliv a není v tom žádná bariéra, tak přináší strašné výhody těm lidem. A já to jenom napsal, protože bych řekl, kolik výhod to přináší, nebo bych říct třeba 10. A mně se tady ta formulace líbila, že já vám řeknu, když ta společnost pojede bez té moci a bude s těmi informací moc pracovat, sdílet je svobodně a získávat je svobodně, tak jim to přináší úžasné věci. Takže lepší rozhodování, informovaný člověk, ať jsou to recenze na restauraci, kam jít nebo ne, prostě se může rozhodnout. Pokud by byl člověk dobře informovaný o nějakých politických čachách či rozhodnutích, on může si vybrat do těch voleb, že? Což je v jiné části, kterou jsem původně chtěl pouštět, ale myslím, že to bylo tady, že voliči nechce být informovaný, to ztratíte voliče, či budete informovat pravdivě. Takže rozhodně jakoby vymanění se z informačního embarga a z těch restrikcí umožní člověku líp se rozhodovat. Druhý bod, snadnější tvorba. Já si myslím, že tady pak třeba Jakub Michálek podle nových mediálních drbů Český a Solůž, tak to je to, že v případě prostě sdílení informací samozřejmě funguje úžasně svobodná tvorba, že jo? Funguje nějaká inspirace jiným dílem, koláže původních děl, kdo tam nechce šát na autora, což třeba tady hodně bylo před těma 14 dnima, že autoři budou úplně jíst chleba a podobně, tak samozřejmě to podporuje svobodnou tvorbu a vznik nových věcí.
jakoby i třeba z pohledu korporací nadnárodních, tak my máme docela ostrý pohled na ty patenty a farmaceutické patenty prostě, a že jako rozhodně to, že ty informace nemohou být svobodně sdíleny, brzdí ten rozvoj. Ekonomicky to asi nemusí být úplně příjemné pro ty firmy, které třeba drží nějaký patent dlouho, ale obchodní model těch firm se může změnit tak, aby to nemuseli jako řešit. Samozřejmě to usnadňuje práci, že jo? Pokud byste mohli přistupovat do databází, a to je třeba taky věc, kterou teď v Praze je taková iniciativa, volba je věda na akademickém senátu. Samozřejmě třeba vznikají práce, které jsou na univerzitě a jsou vlastně za peníze do té univerzity a následně jako nejsou oni k dispozici. Že? A teď ty studenti prostě potřebují řešit nějaké úkoly a teď najednou si nemůžou přečíst něco, co napsal někdo, protože to je vydáno, nebo se to kopíruje. Takže člověk, který má informace, může vypracovat jak v ekonomické sféře nebo v komerční sféře, tak i na té univerzitě, kde prostě všechno, co publikuje univerzita v rámci grantů, bylo volně šiřitelné, protože ho zaplatili ty lidi v podstatě ze svých daní, tak to strašně usnadní práci, že jo, tvorbu vědeckých bádání a podobně. No a ve finále, a to je poslední bod, tady a samozřejmě to přináší strašně snadný život, že jo, člověk prostě něco potřebuje, šáme si potom a tu informaci má, že jo, nemusí pirátit skripta, nemusí řešit, že to nemohlo kopírovat, já furt se o tu bavím o ty zase akademické sféře, ale ten faktor zase funguje, že jo, pokud ty informace jsou vyzdílené, já si prostě můžu cokoliv zjistit kdykoliv, ať jsou to třeba recenze, ať je to nějaký Google Maps, prostě, ať je to rozhodnutí státu o nějaké politice na příští rok ohledně energií, můžu se na to připravit, takže rozhodně sdílení informací a neovládání informací, respektive nezískávání moci organizace je strašně důležitý tomu člověku. Je to hodně ideologický a takový fanatický, já se to pokládám. Ale jedno. Tolik bylo k bodu 2, to je moc. A my jsme teď připravili takový trik, ale můžeme ho klidně přeskočit. Jakube, prosím tě, zmáčkni čudlik. Myslím se, že si dáme 10 minut přestávku. Ale spíš to neuděláme, takže to zmáčkni ještě jedno. Nebo já nevím, jestli kouříte, Já jsem se měl vlakem a přišel pan průvodčí, říkal, dejte si to cigáro na záchodě. Pak přišla paní slečna a průvodčí, já otevřu okno, ta Evropská unie je hrozná. Já říkám, no, nevím, říkám, jako to jsou asi eurokritici. No. Tak. Takže ještě jednou, pane Mirko. Tak ještě potlikám. Já se tady taky překlikám. No a teď je ten ta nejhorší věc, že jo, která jakoby proč asi, a teď teda zvrátím na tu politiku, proč třeba já jsem to chtěl nějak řešit a proč třeba i Piráti to chtěl nějak řešit, a to je ta strašná věc, která se jmenuje organizace. Samozřejmě pokud někdo tvrdí, a organizace ve své podstatě to je špatná věc, no tak buď to tak bude označen za anarchistu, chce to všechno rozbořit. No, samozřejmě ty organizace jsou potřeba, tak když si ty organizace nějak vytvářejí, aby jim sloužily. Což teda se prostě neděje. No. Vznikly jakési organizace, bude jim třeba říkat státní aparát. No a problém náš je, a i problém, s kterým by se asi potýkal i pan Pafler, je, že prostě ten státní aparát jako na tu informační společnost ale vůbec nepasuje. Jako, fungování státního aparátu má naprosto jinou job flow, než která funguje. Že? Státní aparát byl skutečně nastaven v tom momentě, kdy se to muselo řešit, a vidíme to třeba i dneska, a možná třeba tak jako o tom bude mluvit, že i ty zákony, a co teď třeba pan Ducek vykládal, tak to prostě je napsaný na něco 50. Jo, prostě je to o dva stupně stále níž a nikdo se nedá vysvětlit. Podívejte se, vy nemůžete uchopit publikování na internetu, jako jste uchopili knih tisk, jako jste uchopili to, že noviny, jako je povinný výtisk v knihovně, jako, jo. Takže ty státní organizace fungují úplně jinak, než funguje ten současný svět. Já vám na tom dám třeba takovej zajímavý příklad, což byl třeba jeden krok, a já jsem tenkrát zrovna byl strašně aktivní student, tak jsem se k tomu přifařil,
To bylo, když pan Žantovský s panem Kužilkem přicházeli ze zákonem 106. Právě na informace. To strašně všichni věřili, Open Society Fund do toho investoval, my jsme dělali nějakou kampaň o té 106.cz a podobně. A to je přece úplně suprovej zákon. Že? I ten člověk, když má potřebu zjistit nějakou informaci, tak si ji vyžádá, no to je super. Takže já napíšu dopis a on mi odpovědí a já se dovím, co se potřebuji. No, tak zákon 106.sv skončil tak, že teda všechny organizace si dali svoji organizační strukturu, telefonní čísla těch úřadů, tak si je dají na internet a tak si to portál, kde se můžete dozvědět, kdo je šéfka ekonomického odboru v Jablonci nad Nisou. Pardon, na radnici. No a pak se začala aplikovat ta 106, že jo. Kdy ten člověk si jakoby musel, vadí mi, že vedle mě kácej nějaký strom, no tak napíšu tu žádost 106, že jo, na tom právo na informace, že bych teda chtěl vidět, jakým rozhodnutím se povolilo to tohleto kácení stromu tady vedle mě. A přišel první problém, že jo. No, to jsou velmi složité smlouvy a zpracování člověkohodin, tisk a jak to ten počítač zpracovává, to je 20 tisíc. Jo? A teď jako občanský aktivista, co je jako občanský aktivista, jako důchodce, co tam každý den sedí, těma stromácta teďko nejsou, není šance, že jo. My teď třeba máme zkušenost, že jako když už ta člověk za sebou má nějakou politickou stranu, tak ten orgán, od kterého se ty informace žádají, je třeba svolnější, nebo když se pohrozí nějakou medializací. Ale teď, sledujte, tady je, organizace produkuje nějaká rozhodnutí, které mají nějaké důsledky a tady je ta společnost, ta si musí zákonem 106SB, nebo na základě zákona 106SB, bude žádat. A vyžádat si informaci na té organizaci, která má být veřejná. To je veřejná informace, ta tam leží, jako. To není tajná informace, to není ve stádiu tajné. Tak pojďme, co to je za job flow? Tady si to normálně můžeme vyzdílet, pošleme si, já nevím, má někdo profil, tak já už jim jeho telefonní číslo, protože chce, aby jsme ho věděli. Tady my musíme vědět, co se v tom aparátu děje. Ale musí se o to speciálně žádat jakýmsi na základě jakéhosi zákona. No. Takže třeba na tím, co tady funguje, transparence. Což je teda jedna taky z hlavních bodů, protože tady žádná transparence není. Já teď jenom odběhnu, je to třeba typický příklad jednou našimi přátelé, jako je psa, je, a podobně. Oni jsou se kolektivní správci a vybírají to teda pro všechny. A když vy chcete ty peníze dostat, tak vy se musíte proaktivně přihlásit. No, a to je velmi podobné. Tady prostě funguje nějaký aparát, který něco produkuje. Všichni to můžou vědět, ale abyste se dozvěděli, tak musíte postoupit marketingu podání žádosti. A jo, a tady ta organizace má aparát právníků, to je taková vychytávka, což tady ta strana vůbec nemá, že jo. Takže třeba ze 106 to funguje tak, že vy si podáte nějakou žádost, že jak to teda je s těma pendulema. Ale ta žádost nemá nějaké právní formality, to záleží co jako. Takže po třetí dnech se dovíte, že žádost je neoprávněná, protože podle paragrafu tohoto čísla se nejedná o záležitost, která podléhá informaci a právo na informace zákonu. Strašně zajímavé. No a ta paralela s tou osou není úplně přesná, ale je to podobné, tady něco uzákoněného, výběr poplatků pro autory, společnost, a aby vy jste s toho nějak čerpali, tak vy si musíte proaktivně přihlásit. Furt ten sport, ta organizace. A to je společnost. Já furt to ještě dává. Já teď koukám na lidi, co mají dredy, jestli kejvou, ale je to takový měřítko. Já mám teď nekejve, jestli to každý dlouho. Jako mám takovou nejistotu, že já si říkám něco, co dává smysl. Je docela... Mně se tohleto líbilo a mám to tady v té přednášce. A já to teď někdo použil právě jakoby s kauzou těch Wikileaks a podobně. Strašně se to hodí v té organizaci, teda v tomhle případě mluvím o státním aparátu. Že tam funguje takzvaný fetišismus tajemství. Jestli víte, co si pod tím představit. Že je řada věcí, které by mohly být jako úplně veřejné, což třeba můžou být některé drby, které teď týčou zvuky, tak v rámci nejvyššího utajení a prostě toho, že tady existuje nějaká selektivní skupina neodvolatelných úředníků, které například zákon stále nestoupil v platnost kariérní, že
světě nesmrtelných úředníků, tak oni mají tajnou korespondenci. Je to nějaké vyšší rozhodování. A prostě ty stromy se tam nemůžou kácet, jako takový někdo měl, protože to teda je tajná informace. Takže tady jako ještě funguje jakýsi fetišismus z tajemství. Tady zase jako tady není, že jako celou to tajemství. Tak to údaje, které nemusím osobně nezveřejnit, ale to nejsou žádné osobní údaje. Nebo respektive to nejsou údaje ministerstva, že zakázky. To tak strategické zakázky, tak o těch je to sporné, ale řada věcí nemusí být takhle klasifikováno. Nebo respektive má to vyšší rynku tajemní, než skutečně. Takže proč to má? Je to strategická zakázka, ne? To nikdo neviděl. Takže tam je ten požadavek na transparentnost a právě ten fetišismus toho tajemství tomu trochu brání. Tak, už vás nebudu dlouho trápit, pak vás bude trápit Jakub a to 100% usnete. Budu přezdívat byrokratický idiot, ale teď má novou přezdívku. No a ten ještě ten střep je, tohle je zase no, taková, že ten stát se prostě zvykl za tu dobu. Jak to bylo za komunismu, a nebo je, jakoby, a tam zase říká hezky demokracie o to, aby ty lidi na to mohli prdět, aby to se nezajímá. Ale prostě, je to nastavené tak, že na ty informace člověk musí být proaktivní, žádat se. A to řada lidí jako prostě buď to nemá prostředky, nebo neví a nemá to právní minimum, což tenhle ten stát taky neumožňuje občanům, jako, že bych mohl jít na nějaký portál a najít si třeba, co teda, když tady to auto já můžu dělat, no, tak to jsou nové. A ten stát si prostě zvyknul strašně na to, je to vidět, že jako nejen stát tady, ale vůbec, že to lidi jako to nezajímá, že to nekecal. Díky tomu internetu prostě a té svobodě toho sdílení, najednou ty lidi od toho strašně můžou vidět, že to kecal, ty informace z toho tečou, že ty informace je strašně moc. No tak ho 10% nich jsou informace, které možná lidi teda podle nich neměli vědět. A ten stát taky na to není připravený, takže na to jedou restrikce. Najednou ty lidi, kteří prostě šli jako ovce, se jakoby můžou ptát a dokonce to do nich někdo ještě proaktivně tlačí ty informace, které oni vůbec nepotřebují. Tak zase tam je taková trošku jakoby souboj mezi tím, aha, tak nechcete vědět, ale to je naše ministerství a rání se, ne jako fetišismu, ale ten stát není připravený na to, že by měl odpovídat na ty otázky, které lidi pokládají. Nemá to ani technologie, že? No. Ještě tady taková jakoby zajímavá věc, zatímco si lidi a ta společnost jakoby ty kanály k sobě nachází strašně rychle, že jo. Kromě toho, jaké je tvoje telefonní číslo, tak prostě se spojí ty lidi a docela se mi třeba líbí, že ve finále to má skutečně nějakou jakoby fyzickou jakoby aktivitu. Teď nechci vyzdělat třeba vajíčkovou kanonádu někde, ale prostě skrz informační kanály se ty lidi dokážou fakt sejít a něco jako udělat, ne? Něco jako velkýho, no. A je to společnost, těch lidí je strašně moc, je ten státní aparát a to je další věc, která oni vůbec jakoby nechytili ten komunikační model. A já to znám zklinované, já jsem tenkrát dělal na jakýmsi šíleným protokolu ze 3050, na kterém všechno běhalo jako, a všechno v ostatním reálném světě běhalo na metadata harvestu XML, že jo, gather information přes jednotlivý nějaký field. A ty ministerstva jsou jakoby monolity, oni si jedou svoje vlastní agendy a jedou si svoje vlastní softwary. A jakoby nikdo nikdy nepovažoval, ale to i ve firmách, že prostě ta budoucí integrace jakoby není nějaká. Zatímco ty lidi se tady propojujou, jo, sdílejí prostě informace přes ty sítě a jsou kanály a teď je to strašně celý propojení, tak ty ministerstva si každý dál jede svoji agendu. Takže já když prostě si jdu něco zařídit na jeden úřad, tak musím jít na jiný úřad, kde si prostě nebo tenhle papír a pak se vrátím na ten původní úřad. A teď oni si zavolají, protože jim to netiskne PDFka, jo, a zatímco tady to prostě jede, je jen blázen, tak ty organizace, a já třeba se domnívám, že to je taky účelový, jo, že prostě ty požadavky na ty integraci ve třeba v komerčním světě prostě fungují, když někdo staví nějaký nový software na přijímání zakázek, tak řeší, jestli v té firmě už neexistuje elektronická podatelna, která by následně komunikovala s archivem. A to se v knihovnách neděje. To rozhodně. Tam to furt jede, že co tam všechno bylo. Třeba dobrá byla městská knihovna v Praze, který od začátku začal dělat vlastní SQL a koniáše. A když jim někdo řekl, my tam chceme sypat data, tak oni řekli, fajn, tady to schválíte, my si to přebereme a podobně. No a ty, oni takhle vůbec nefungují, že jo. Jakýkoliv jakoby pokusy, a
Jo, a když se pokusí, že to bude nějaký třeba kooperativní systém, tak to má prostě líky typu bezpečnosti, sdílení informací pro lidi, kterým nenáleží a podobně. Zatímco ta společnost prostě je komunikačně strašně natíší, tak ta organizace není, že jo, to je jako její ztráta. A je třeba z toho důvodu ty lidi prostě na ty úřady nadávají, že jo, protože prostě doprčit, tak já mám elektronický podpis a to přece stačí, už nic nepotřebuji, mám i tu vaši schránku, kterou jste vnitř. A přece a už nikam nemusím, že jo, těžky, když jenom pošlete, ale nepošlo. Takže tam je zase jako ta nějaký organizace na té společnosti. A já dostávám ještě nějakou inteligentní poznámku. No a samozřejmě ještě jakoby zajímavý ten generační aspekt, a já doufám, že to všichni jakoby vidíte, že už i ty naši folks jako se učí komunikovat. Jo, že když se dokáže 65-letý člověk, já jsem dneska četl takovou zajímavou věc, která mě teda potěšila, jsou tady nějací ekologové zásadní. To dneska je takový zajímavý článek o tom, že poslanecká sněmovna, a oni to špatně počítali, protože podle jejich týdenní spotřeby, to je přes 50 tun, daleko víc, že jako skonzumují 50 tun papíru za rok. Takže asi 850 zrostlých stromů, protože jako prostě si to tisknou. A když se tam udělá změna v textu, tak se celý ten zákon tiskne. Takže to asi 5 tun za týden jednání usilovního ta poslanecká sněmovna jakoby zvaští. A ty, které jako přecházejí na počítače. Fakt to jako nebudou tisknout, i když samozřejmě některý a těm to se tisknout budou. A že jako největší problém je, že prostě někteří poslanci jako tam jmenovali, což jako mě nezajímalo, jako furt s tím mají problémy, ale tamhle 65-letá maminka jako skypuje. Sice se to muselo vysvětlit nějak, jo, tak doprčit si, i to vzdělávání v rámci těch organizací mělo fungovat tak, že by to měli nějak. Tak, jakoby, jak jsme byli čas? Jo, už bys mohl skončit. No a v rámci teda, no, poslední moje věc, než bude jakoby právě to něco, tak závěr, já bych fakt hlavně chtěl, protože věřím, že budete mít otázky, jako už to může být politický, či podobně, tady to bude takový teze, tak závěr toho je, že stát prostě zaspal. Ať je to v komunikaci s občanem, prostě s tím, že ten stát je jakoby mimo. Oni se snaží něco dohnat prostě a neposlouchají, že jo. A podle mě já nemluvím o nějaký generační výměně, ale prostě dokud nebudou poslouchat odborníky, kteří prostě tomu rozumí, ale jsme to, já se teda za expert, ale nějak moc nepovažuji, ale dokud nebude poslouchat a nějak kopírovat ty trendy, tak prostě bude furt spát dál a bude bránit tomu sdělení informací, protože to je něco, co nezná. Oni ten mail pošlou, že jo, se to, ale to je tak všechno. Tak, to byla taková moje krátká úvodní šílenost. No a já jsem sem vzal Jakuba Michálka, abych vás trošku unudil. Já vám představím, to je nadějný student, asi dvou škol nebo co. A vy tady studujete školy dneska, že vám nestudoval. A on má pro vás takovou krátkou suvku a my jsme to sestavovali dneska, ne že jsme dneska vymýšleli, ale zrovna nás to trošku minule ťuklo, jak jsme koukali na pana docenta Srstku, když tady hanil Creative Commons a vykládal tady zase z našeho pohledu takové divné věci. Takže Jakubův příspěvek se jmenuje? Jak jmenuje? S.A. Ne? S.A. To musíš kliknout. To je starý. Tak jeho příspěvek se jmenuje Monopoly, ale jmenuje se S.A. A vrát se spojímovat zpátky, to je až divné trémata. Tak. Jinak Jakubova přednáška je vždycky typická tím, že tam jsou strašně čísla, písmena, paragrafy. No, studenti právě chodí. Takže já mám teď sice 4 minuty, protože jsme si s Ivanem řekli, že chceme největší část nechat na diskuzi. To znamená, že budeme kecat maximálně hodinu a pak bychom nejraději odpovídali na vaše dotazy. Takže já to vezmu hodně rychle. Já jsem vycházel z toho, že když jsou tématem informace, tak je strašně zajímavý fakt, na kterém funguje dnešní právo. A to, že ty informace se vlastně rodějí, takže mají ve výjimku kopírovací monopol. Když informace vznikne, tak nikdo se neptá jeho autora, jaká bude její ochrana, jak si to přeje. Ale prostě s ní přichází ze zákona, přímo ze zákona, paragraf 12, odstavec 1, kopírovací monopol. Nikdo tu informaci bez souhlasu autora nebo toho, kdo vykonává práva, to může být
za daných okolností klidně výběrčí organizace jako OSA nebo Lilia nebo nakladatel, tak se jich nikdo neptá, jak to chtějí, prostě ten kopírovací monopol tam je. To je základní východisko. Já jsem si položil jako otázku, na kterou bych se pokusil odpovědět, co proti tomu může člověk v dnešním systému dělat. Existují veřejné licence nebo svobodné licence. To jsou takový pojmy, který se trošku křížejí, znamená něco jiného, ale myslím si, že pro člověka, který se informacema chce zabývat, který se jim bude věnovat, tak je hodně podstatný vědět, co to veřejná licence je. Existuje několik hnutí, které vlastně přispěly k tomu, že něco jako svobodná nebo veřejná licence vzniklo. Já si myslím, že to je jeden z divů světa, že vznikla komunita svobodného software a s ní licence GPL, General Public License. Takže to je licence, která stojí na tom, že musíte to dílo, když vytvoříte odvozené dílo, tak musí být šířeno pod stejnou nebo slučitelnou licencí a musí tam být projekt share alike. To si myslím, že je zásadně dominantní věc, kterou si na tom člověk musí uvědomit. Že když jsou takovýhle veřejné licence a mají projekt share alike, tak to není věc, která by nějak šla ve stopách copyrightu, ale je to úprava právní, která jde přímo proti copyrightu. Je to úprava, která zabezpečí, že výsledky té vaší práce budou dostupné lidem bez ohledu na ten kopírovací monopol. Je to využití současného systému proti té základní tezi, že informace se rodí s kopírovacím monopolem. To je teda prvek share alike. Ten prvek share alike určitě znáte z licencí Creative Commons. Tam jsou i další prvky jako non-commercial, non-derivative a podobně. Ale podle mě ty veřejné licence jsou licence, které mají těch podmínek co nejmí. Že tam třeba nespadá non-commercial a non-derivative. Když máte zakázáno vytvářet odvozená díla od té informace, tak s tou informací vlastně nemůžete nic dělat. Nemůžete ji dát do svého obrázku, nemůžete ji dát do prezentace, aby z toho vznikla nějaká koláž nebo podobně. Nemáte prostě, pořád je tam ten kopírovací monopol. Takže a aby se tomuhle tomu komunita vyhnula, tak právě vymyslela to share alike, který využívá kopírovací monopol proti jemu samotným. Tomu share alike se taky často říká copyleft. To znamená, dělejte si s tím dílem, co chcete, ale ten výsledek, který vznikne, tak musí být pod úplně stejnou licencí. A ještě jedna podstatná věc tam je, která je podstatná pro software, že to dílo musí být, to, co vytvoříte, tak musí být širitelný v úplný podobě. To znamená, že když postavíme tomu stavbu a udělám ji na základě nějakého díla, který je pod licencí share alike, udělám odvozenou stavbu, tak bych to měl poskytnout v podobě, která je úplná, která umožňuje vytvořit, skopírovat tu stavbu, to znamená s dokumentací. A tohle to je samozřejmě u staveb, to není ten typický příklad. Typický příklad je software, kdy nedovolujete jenom kopírovat strojový kód, ale hlavně zdrojový kód. To je na tom ten podstatný, ty vnitřní mechanismy, na základě kterých můžete udělat odvozený dílo. Takže to je podle mě ta podstata veřejných licencí, že to dílo se poskytuje v odvozený podobě s úplným, vlastně v úplný podobě. Tak tomu máte všechny tu dokumentaci a jste schopný z toho vytvářet plnohodnotný odvozený díla. A pak ten prvek, který z veřejných licencí dělá svobodný licence, tak je právě share alike. To znamená, zachovejte licenci. A teď jsem chtěl stručně promluvit o tom dokumentu, který svět neviděl, co tady mám v ruce teď. Materiál, který jsme získali a který velice dopodrobna popisuje, jak se připravoval nový kopírovací zákon. Jak se ho ministerstvo chystalo připravit, čím návrhům vyhovilo a podobně, či naopak zamítlo. A to je zajímavý materiál, který právě chceme zpřístupnit v rámci projektu Pirate Leaks. Teď jsem chtěl ještě říct něco k tomu ke Creative Commons, že terminologie kopírovacího zákona je velice těžko slučitelná s Creative Commons, protože například používá nesmyslné pojmy typu
zvukový záznam vydaný k obchodním účelům. A tím zvukovým záznamem vydaným k obchodním účelům může být například záznam, který byl oprávněně sdělován veřejnosti. To znamená, když dáte něco na internet pod licencí Creative Commons, tak podle našeho zákona už je to zvukový záznam vydaný k obchodním účelům. Když je to zvukový záznam vydaný k obchodním účelům, tak už se na to podle paragrafu 72 odstavec 2 kopírovacího zákona vztahuje bezúplatná licence a platí na to rozšířená kolektivní správa. To znamená, že výběrčí organizace, jako třeba OSA nebo Dilia, může na toto dílo udělit licenci v režimu hromadné smlouvy. To znamená, že když máme díla, která jsou pod Creative Commons, tak zákon na ně hledí, jako by to bylo nějaké obchodní nahrávky. Jako když něco člověk vydá pod Creative Commons, tak jako by to bylo nakladatelství EMI, nebo nějaká podobná firma. A potom kolektivní správce může bez ohledu na ty podmínky, které si autor stanovil, udělit licenci. A ten uživatel, to znamená třeba diskotéka, si s tím může dělat úplně co chce. Bez ohledu na to, že autor stanovil, že to může být spot share alike, že tam ta podmínka, že odvozená díla musí mít zachovanou licenci, nebo non-commercial, že to nejde používat komerčně. To znamená, že to je vlastně protimluv. Když to člověk vydá pod non-commercial, tak to nemůže být záznam vydaný k obchodním účelům, že? Ačkoliv náš autorský zákon tvrdí opak. Takže pak jsem chtěl ještě promluvit o jedné změně, která vypadá strašně v zákoně, že se chystají změny, že to, co dopasovat je považovaný za vysílání, to znamená vysílání v rozhlase a televizi, bude napříště vysílání i na internetu. To znamená, že ten trend je takový, že na vysílání na internetu, na streaming, webcasting a podobné služby se bude hledět stejně jako na vysílání v televizi a bude tam převládat tendence, že na ně bude i právo vysílatele, což je majetkový právo. Je to něco, co někdo vůbec nepotřebuje a je to něco, co sebou přinese další omezení. Protože může to zpět, a ty kolektivní správce se o to snaží, aby získali právo udělovat právě hromadné smlouvy i například pro internet. A kdyby výběrčí organizace měla možnost disponovat se všemi díly autorů na internetu, tak by to pro ní samozřejmě byl zlatý důl. Protože by mohla dát třeba licenci Google pro úplně všechny knížky. A za současných podmínek, kdy máme takové výběrčí organizace, jaké máme, to je věc, se kterou nemůžeme souhlasit. Poslední dvě věci, které jsem chtěl říct, kde nastává problém u novely a čas nás tlačí, tak jsou osiřelá díla, to znamená díla, jejichž autor není znám nebo není znám jeho pobyt, tak zase je tady tendence, že si výběrčí poplatku chtějí tahleta díla přisvojit. To znamená, že budou vybírat poplatky za díla, jejichž autor není znám nebo není znám jeho pobyt. Teď to funguje tak, že když si uživatel osiřelého díla dílo užije a ten autor nebo nositel práv se o to nezajímá, tak se nic neděje. Prostě kde není žalobce, není ani soudce. Teď by tady měl být ten žalobce univerzální kolektivní správce alias výběrčí organizace. To jsou osiřelá díla, a kde by výběrčí organizace měla vybírat bezdůvodné obohacení. A ta poslední věc, kde licence Creative Commons narazila, bylo, že kvůli odporu výběrčích organizací se nepodařilo prosadit to, že licenci Creative Commons nebo obdobnou veřejnou licenci lze udělit i typům užití, které nejsou známy v době udělení licence. Protože autorské právo, nebo kopírovací právo přesněji, stojí na zásadě, že nelze udělit licenci k typům užití, které nejsou ještě známy. To znamená, kdyby se opakovala hypoteticky ta situace, že tady nebyl internet, někdo udělal licenci Creative Commons pro obecné užití a pak by přišla technologie typu internet, tak v té nové technologii ta díla by byla pořád krytá kopírovacím monopolem, bez ohledu na vůli autora, který už může být mrtvý nebo podobně. Takže tohle je podstatná věc, kterou by bylo vhodné do toho zákona prosadit, aby
licencí typu Creative Commons, veřejnou licencí, bylo možné udělit všeobecný souhlas s užitím díla, s kopírováním, bez ohledu na ten typ. A tím asi moje prezentace končí. Jsem přetáhl dokonce o 7 minut. Takže můžeme nastartovat diskuzi a my jsme připraveni na vaše dotazy, ne, Ivane? Ještě chceš něco říct? Já chci pojít. Já jsem říkal, že to je strašná nuda, ale tady minule strašně moc lidí poslouchalo právě o zákonu o kopírovacím monopolu, jako prý alibisticky nazýváme, tak jsem myslel, že ta protiváha byla adekvátní. Takže my jsme vyhlásili nějaký flame war, kdybyste se teda chtěli zeptat na, a teď už můžeme rubat politiku a kauzy a cokoliv a my vám rádi odpovíme, pokud budeme moci, buď to za Piráty, nebo i za sebe, protože zase jedna věc je ta třeba, jak to chápe jednotlivec, nebo o tom, jak to prezentuje v rámci politické strany, a může být třeba jiný konsenzus. Každý si něčeho vzdává, naopak něco získává, takže volná diskuze. S výjimkou Pirátů, co tam sedí, ty se nesmí na nic ptát. Oni jsou zvyklí spor a strašně špatně diskutovat a dělat tyhle ty flavory. Já jsem se chtěla zeptat, jestli je nějaký názor pirátské strany nebo pirátství na osobní informace vzhledem ke svobodnému šíření informací. To samozřejmě máme vytyčené naprosto přesně. I v tom našem programu, teda volebním, když už budu mluvit o Pirátech, teda když jsme na novém politickém, tak samozřejmě to soukromí člověka je ta druhá věc, která je vybalancovaná, nebo kterou se snažíme balancovat. A to je právo na soukromí, to je právo na to uchovávat si soukromé informace. Já jsem to tam nekreslil, ta společnost se zbavuje, nebo respektive v rámci toho svého sdílení a té komunikace se dobrovolně zbavuje informací třeba o sobě, máte někde svoje jméno a máte telefon u e-mailu a podobně. To je vaše věc, to je vaše rozhodnutí. Samozřejmě musí být zabezpečeno to, že ten, kdo ty informace, že to je ten člověk, kterému jste dali, když někde je nějaký datalík a firma ztratí kreditní karty, tak to je špatně. Nicméně to právo na informace musí být vyváženo tím právem na soukromí. Proto třeba se nám nelíbí bezúčelné používání televizních kamer, průmyslových kamer, sdílení informací, proto je špatná OpenCard, která vyzařuje ta data, sbírají data o lidech, sbírají firmy, které k tomu nejsou vůbec oprávněny. Policie natáčí každé auto, které projede pod branou a uchovává ty informace opět v nějaký datastorage. Demonstranty a účastníky shromáždění natáčí policie. Jo, a podobně. Takže já mám samozřejmě právo své osobní informace sdělit komu chci, ale rozhodně jsme zásadní proti tomu, aby kdokoliv s nimi nakládal a ty systémy jsou tak založené, ať je to teď šílená databáze pedofilů, která ve státech, která vedla klíčování lidí, jakoby cokoliv. Jsou ty soukromé informace a osobně určitě znáte, že vám někdo volá, má vaše číslo a pak by mohla byste se ještě identifikovat rodným číslem, no tak rozumí člověk, co je vám po mém rodném číslu. I když to je prakticky veřejná informace současné, aby jsme upravili každou. Jakub k tomu něco dá? Jo. Že nám teda jde o to, aby hlavně byly volně šířitelné informace, které byly zveřejněny. To znamená oprávněně vydány nebo sdělené veřejnosti. A věc je ta, že tam, jak jsem říkal o tom fetiši ještě té tajnosti, jo? Tak tohle to je skutečně, mě nezajímá, že Jana Vomáčková dělá na ministerstvu a má děti a tak, ale mě zajímá, že Jana Vomáčková podepsala takovouhle smlouvu tady s tou firmou, jo? To jsou ty informace, které měly být veřejné. Ale lidi třeba tvrdí, že byste chtěli transparentní účetnictví, aby fungovalo, a teď to přece nejde, protože ty platy, ale ve státní sféře to přece musí takhle být. Jo? Tabulkové platy si každý dokázal vypočítat, takže pokud by třeba i škola vydala informace, my máme na platy učitelů tolik a tolik, tak si to každý může rozpočítat. Ale jenom tam je teda složka, která je zase tajná, což jsou osobní odměny, které převyšují několikanásobně roční příjem třeba těch lidí, které v té státní sféře pracují. Takže oni mají, nebo prostě organizace jsou strašně vidí a to znamená ztráta soukromí a tak, ale to takhle není, že jo? My chceme ty informace, které by měly být veřejné. A soukromí informace skutečně člověk sděluje na základě svého rozhodnutí nebo hlouposti. Mám veřejný profil na Facebooku, vyvám snad jen... Já je tam nedal, to tam někdo označil. Já jenom krátce, kde teda stojí ty komerční informace? Když jste mluvili o státních a soukromých, tak
komerční jsou lidé. Já jsem zrovna na tuhle otázku odpovídal nějakému deníku. A je to teda tam, kde komerce nebo obchod proniká do veřejné sféry. To znamená tam, kde se to týká bezprostředně veřejnosti. Když firma uplatí politika, tak je to veřejná informace. Stačí to, ne? Jo, no to bude ještě. Tady je ještě jeden střed zase pronikání do té veřejné sféry, a to jsou třeba státní zakázky. Pokud nějaká firma přichází s nějakou cenovou nabídkou, s nabídkou nějakého řešení pro stát, tak samozřejmě tam ten souboj, jakoby, tam skutečně cena a kvalita, ne? Tak jako tam je asi zakázka pro stát, je přece prestižní záležitost, bývá to v některých zemích prestižní záležitost, u nás to je finanční záležitost, tak v tuto chvíli, ačkoliv je to komerční firma, tak ona musí vykat ty dát na stůl, musí dát podmínky, za jakým technologií to bude, jak to bude provozováno, na čem poběží třeba, pokud je to nějaká elektronická věc, ať jsou to i dálnice. Samozřejmě v nějakém konkurenčním boji, a tam to funguje jakoby velmi podobně, jo? Tam je samozřejmě každý, kdo dělá pro nějakou korporaci nebo firmu, tak podepisuje nějakou složku a má nějakou zodpovědnost za ty informace, nemůže posílat maily, které mají nějakou hlavičku, že jsou confidential nebo podobně. Samozřejmě únik informací ze soukromých firm si ten zaměstnavatel, pokud na to přijde, tak to vyřeší tím, že toho člověka propustí. Jo? Ale únik informací, respektive transparentnost těch úřadů, měla být naprosto přirozená, kde operují s těma penězma, které jsou naše. Jo? A jestli to bylo moc jiného, to je zrovna. Kdo další? Můžeme. Já mám dotaz na Michala. Stává se celkem často, čas od času se stává, že na nějakých místních lokálních festivalcích, kde si hrajou svoje kapely vlastní věci, takže tam přijde osamen a chce po nich vybrat peníze. Jo, tak mě by jako zajímalo, jestli tady existuje pro ty kapely, kteří nechcou být zastupovány osobou, jestli tady existuje nějaká alternativa. A jak se případně ty kapely můžou jako bránit, když jako tam přijde ten osamen a chce prostě za jejich písničky, jestli chce, po nich chce ty jejich peníze. Já myslím, že tohle je dost vážný problém. A bohužel v té novele kopírovacího zákona to bylo tak, že ten problém se měl ještě zhoršit v tom smyslu, že by všechny kapely museli předem posílat 10 dnů seznam, repertoárový list. A pokud by to neudělali, tak by byly ze zákona zastupování osob. To je věc, která platila určitou dobu, ale protože lidi to nesnášeli samozřejmě. Protože proč bych někde měl hlásit to, co hraju v klubu, když to jsou moje písničky. Tak to bylo vypuštění. A teď se to nenápadně málem vrátilo zpátky, kdyby ta novela prošla. Ale jsou tady i svazy, které nejsou kolektivními právci, které jsou výběrčími organizací ze zákona, a to je třeba svaz nezávislých autorů. Se kterým máme my dobré zkušenosti. To znamená, že se podepíše papír, že chci být zastupován svazem nezávislých autorů. Tam je právě, to je teď jako řek, to je, co si nejde najít, to svaz nezávislých autorů, ale samozřejmě je to jakoby trochu alibismus, protože teda každý je zastupován toho osobu, ať chce nebo nechce, a tady jako explicitně řekne, že já si přeji být zastupován svazem nezávislých autorů. Já mám kapelu a děláme i free techno, nějakých 10 let prostě jezdíme a tyhle ty konflikty máme jakoby neustále. A já tady v tom třeba osobně prostě doporučuji občanský odpor. Prostě s těma lidma nemá smysl se bavit, tam nejsou žádná reprodukovaná díla, třeba z pohledu našeho je i mixování desek na komerční puštění na diskotéce, ale prostě mixování desek je autorský počin, je to nějaká modifikace díla prostě a je to vlastně nová tvorba. A teď, jak to jako říkal, je to tak, měl by se skutečně platit za každou produkci a asi by to bylo i vymahatelné. Ale třeba s osobní zkušeností, a stalo se nám to na desítkách případů, tak jsme prostě odmítli to jakkoliv řešit. Pokud by ta otázka mohla být zodpovězená i takhle. Ale věřím tomu, že teda ze zákona jakoby ta povinnost i teď je za vystoupení, i když se jedná o vlastní tvorbu, o tom platí, ne tak? To už je otázka na osoba. Ale myslím si, že to nejde. Oni vám samozřejmě řeknou, že jo. Oni vám řeknou, když se ptáte na jakýkoliv jiný placení, jestli je třeba ze zákona povinnost platit, když se zpíváte na veřejném prostranství, tak jo. Protože je to veřejná produkce a ještě by se to mělo oznámit, jestli je předem. Takže další dotazy, no.
Takže doporučuji neptat se, jo. To se nikdo nechce znamenat. Takže to je osobní, viď? Ježíš, to jsme mohli kecat díl. Kdo to tady moderuje? No, jsme to, aby to bylo nahráno a následně. Tak mě by zajímalo, jaké změny navrhujete v tom autorském zákoníku? Úplně nějaké konkrétní. Čím byste začali? Tato odpověď zabere několik dalších hodin, takže to nejde odejděte. Řekni dvě zásadní. Dvě zásadní? Zrušit. Asi tak, to je východisko. Za prvý začít mluvit upřímně, to znamená nemluvit o autorských právech, když jde o kopírování, když jde o práva nakladatelů, když jde o práva nahrávacích společností, to prostě s autory nemá nic společného. To znamená začít se vyjadřovat tak, jak to odpovídá v podstatě. A podstatou je to, že to, o co nám jde, nejsou autorská práva, to znamená osobnostní práva autoru, aby byl uveden jako autor. Ale jde nám, jde nám o tu regulaci kopírování. O to, že je určitý šíření informací zakázaný. To znamená, my bychom klidně mluvili o kopírování, kopírovací monopol. A ten zákon už to teďkon v sobě má, že třeba tvrdí nebo stanovuje, že zákony upravující hospodářskou soutěž a antimonopolní zákony se nevztahují na celou tuhle problematiku. To znamená, že my bychom natvrdo řekli, že to je zákonný monopol, a pak bychom tam hlavně řekli, jaký je účel toho monopolu. Protože účel toho monopolu není ten, aby to přivedlo penízky do kasičky nakladatelů a nahrávacích společností. Tvorba není automat na žvíkačky, říkám. Není to tak, že tam přivedete nějaký peníze a z toho vám najednou začne vítat Antonín Dvořák. Je to účel. Ten účel je takovej, že je potřeba podpořit tvorbu. A ten kopírovací monopol je jenom jeden ze způsobů, jak podpořit tvorbu tím, že se tam přivedou určitý peníze. A my bychom chtěli ten kopírovací monopol nastavit tak, aby to odpovídalo obchodním modelu. To znamená, že dneska je to úplně absurdně. Dneska ten autor udělí práva na celou dobu trvání majetkových práv, to znamená na život plus 70, a hned to postoupí nějaký nahrávací společnosti, dejme tomu. No a my bychom to chtěli tak, aby ta doba odpovídala tomu, co s tím ten nakladatel může dělat. To znamená, že ta doba by byla, dejme tomu, 10, 20 let. A takhle se dneska nakladatelský smlouvy podepisují. Že ta doba trvá, dejme tomu, 10, 20 let, ale pak to nakladatelství se to prodlužuje. A my bychom si mysleli, že po téhle době už to může být kopírováno bez jakýchkoliv omezení, zákonných restrikcí, díly a podobných organizací, které za to vybírají poplatky z kopírování a podobně. Jenom tady k tomu jedna věc, proti který a třeba s tím vystupovali teda trošku politiky Věci veřejného prodloužení těch autorských práv, a jako by o tom mohl zase mluvit hodiny a hodiny, jak dlouho původně byly práva autora na to dílo, teď teda 70 let, v návrhu bylo 90. To byl výkonný umělce. No. A co samozřejmě vzniklo někde v momentě, nebo začalo to mít takový nárůst, kdy vypršily práva na Mickey Mouse nebo u nás na Čapka. A v podstatě zase je to privilegium právě těch nahrávacích společností a těma společnostmi, které disponují těma práva autora. Máte nějaký aktiva, jo, máte prostě, půjčujete motokáry, a ty motokáry se vám za 20 let rozbijou. A jsou v těle, jako vy nemáte, že vy jste amortizovali těch x let a oni najednou nefungují, že nemáte a musíte koupit nový motokáry. No a jak to funguje tady v tom světě, tak já disponuji nějakýma právama na nějaký dílo a oni mi končí. Ten můj Mickey Mouse teď, když si ho může každý jako Čapka, kohokoliv, no tak se prodlouží zase ten zákon na ten aktiva jedou dál, tak já jsem furt majitelem těch práv, protože teď už to není 50 let, ale bude to 90 let. A má nějaká jakoby jiný biznis, jiný jakoby model, kromě toho, právě o kterém se tady bojíme, tenhle tu garanci od toho státu? Jo, prostě nemá, jo, prostě hlavně teď končí autorský práv, tak je nastřelíme dál. A tam strašně fungují ty lobby, ty na této úrovni. No, prostě ten výrobce těch motokár nemá tu sílu, že řeknete, jo, co? Mě budou opravovat, ty lidi mě budou opravovat prostě na dalších 40 let, záruční doba trvá 2 roky, jako, jo.
to je už moc takový docela divoký srovnání, ale ta tlačení na to prodlužování těch práv toho trestního autora nemá vůbec nic společného. To má s tím, kdo nakládá, kdo může mít z toho peníze. To jsou zase to IMG a DMG a nahrávací společnosti třeba. Jsou velice zajímavé diskuze, které teď probíhaly v Evropském parlamentu, kdy se měla prodlužovat ta doba na nějakých těch 95 let od zveřejnění. A to bych teda klidně doporučil, jako zajímavý se přečíst ty argumenty z jednotlivých poslaneckých klubů v Evropském parlamentu. Kde to skutečně šlo a co nejvíc snížit, protože až po velmi mladé lidi, kteří tvrdili, ne, to je potřeba, protože a 90 let minimum. A teď si začali vymýšlet různá další práva, už jim nestačily autorská práva výkonných umělců, takže práva studiových různých zvukařů a podobných dalších profesí, která začala mít najednou svá nová práva, která trvají 90 let. A samozřejmě výsledek by byl takový, že tyhle ty práva by zastupovala ta nahrávací společnost. A tyhle ty skupiny, které to je, dejme tomu, 30 tisíc lidí, kteří podepsali petici, že by dostávali pár stovek liber, tak tenhle ten přínos, to, že určitá skupina dostane nějaké peníze, rozhodně není podle mě vyvážen tím, že 99% populace zakážeme na dalších 40 let kopírovat nějaké písničky. Tenhle ten aspekt většinou politika úplně opomíjí. To, že 99% populace to právo sebere. Právo svobodně šířit informace. To souvisí v podstatě, co jste říkal před chvílou, protože my tady máme dotaz na webovinku. Jestli je nějaký důvod, proč jsou autorská práva volná až 70 let po smrti autora. Vy jste v podstatě říkal, že to je kvůli tomu lobby, ty vydavatelství, ale spíš jak to zdůvodňuje teda ten stát nebo kolektivní správce. Ta oficiální, co jsem teď nedávno četl právě ve zprávě Evropského parlamentu, že to udělají tak, že ta práva by měla trvat ze života a měla by zabezpečit ještě další dvě generace. To znamená syna a vnuka. A protože teď se prodlužuje díky zdravotní péči délka života, takže ta práva by se měla prodloužit s tím, aby to skutečně ty následující dvě generace pokrylo. A jestliže tyho budeme žít ještě díla díl, tak pak ta práva budou trvat tak dlouho, že už si nic neskopíváme. Takže to je to oficiální zdůvodnění. Že potřeba určitou skupinu je potřeba napustovat tím, že jí dáme takovýhle úžasný práva, který ona hned samozřejmě převede nakladatelům, aby z toho dostala okamžitý peníze. Já to chápu, ale proč teoreticky teda vůbec by se měly jakoby zabezpečovat ty potomci něčím? Třeba když někdo zdědí rodinnou firmu a vlastně na tu firmu pak ani nehrávne, že jo? Tak ta firma zkrachuje, ale jakým právem vlastně ti dědici mají právo třeba nějaké autorské dílo, ale ten najednou se vůbec nepodílel? Tak na tohle otázku by samozřejmě měl spíš odpovědět ten člověk, který tady byl minulé nebo před minulé, protože já s tím nesouhlasím. Nevidím. Tezí, že by měli být potomci takhle tímhle způsobem zabezpečení. By měli mít právo, který vlastně nemá v celém právním řádu obdoby. Je to ten univerzální argument typu chudí umělci, musíme jim dát penízky, protože oni ten syn vyrůstal s tím autorem a kvůli tomu, že autor tvořil to svoje dílo, tak si odpíral, od huby si utrhoval sousto. Takže potřeba je za to kompenzovat nejvíc do dalších 15 generací. A máme tady další dotaz. Mě by zajímalo, když jste vůbec měli nějaké diskuze s nějakými autory, jak oni na to mají názor? Souhlasí s vámi? Tak, my v diskuzi jsme byli. Autory s námi dokonce souhlasí, ale nechtějí být jmenováni. Co? Nohavice, ano, máme šéf mediálního odboru mimo jiné. Mluvili jsme třeba s panem Richtou. Tady furt, a je to podobný i v rámci třeba svobody šíření informací na internetu, tady jsou furt předkládány nějaké modely, které zní strašně, jak to tady naznačil, a i ty autory, my jsme včera zrovna měli sraz s jedním nakladatelem, docela velkým nakladatelem. Byli jsme s Jakubem i na letní filmové škole v panelu Pirátství filmů.
A ten model, že to kopírování likviduje ty autory, nebyl nikdy prokázán ze strany, která tlačí tu myšlenku. Postaví se za ně třeba autory, kteří skutečně z toho profitují, já tady nechci jmenovat, už se nám to párkrát vrátilo jako bumerang, kteří skutečně ty tantiemy od třeba té osy mají, jo, vysoké, ale rozhodně žádný umělec si za života se teda možná odtrhává, ale rozhodně na tom, že se ta díla kopírují, nikdo netratí. Čapa nakladatelka říkám to, že jsou ty xeroxy a že jedou e-booky a že ty knížky jsou... Pociťujete nějakou? Ne, nepociťuji. Jo. A ta tvorba skutečně není závislá na tom, mě třeba někom pobavil pan Melanda, který hovořil o tom, jak vypalování DVDček, což vypne CDček, asi před týdnem to bylo v novinách. Vypalování CDček mu tvoří strašné 80% ztráty. No, jestli tohle není zaplacený kec, když jste naposled vypálili CDčko, jako. No, to je taková, no, asi jo, třeba když někde hraju z mašiny, tak mám se, ale jako neustále jsou předkladné tyto modely, ať je to dětská podoba, ať to je nebohost autorů a krach nakladatelských domů. A i třeba na tom filmu škole bylo, on říkal, podívejte se, pirátství a kopírování a vůbec všechno tady ta ochrana, to škodí jenom špatným filmům. Jo, ty rozhodně filmová studia neumírají na to, že ty lidi sdílejí ty filmy po internetu, ty kina jsou strašně plný, že jo. A my jsme dokonce pracovali s takovým postulátem, že teda fakt, když to někdo ukradne předtím, než to jde veřejně při nějaký premiéře, tak s tím piráti nesouhlasí, jo, to je prostě krádež, že jo. A když to proběhne, no, já chci doporučit. Já jsem zase to chtěl ukazit. Já jenom tu myšlenku. A někdo říká, a vstal tam člověk, říká, víte, a ani to není pravda. Nebo že špatná kritika, která z těch pirátských kopií už je venku, než byl film Wolverine, který byl ukraden předtím, než šel do premiérových produkcí v kinech. Z těchto ukradených verzí měl úplně nejhorší kritiku. Wolverine 2 to byl, že jo, myslím. A ten film byl největší kasovní drhák, jo. Takže skutečně tohleto, ta retorika toho, že ty autoři trpí, hold, ty lidi mají větší třeba prostor v médiích a dokážou tu myšlenku protlačit a postaví se za ně ty autoři, kteří berou z toho třeba ty keše, ale není ten model, my bychom strašně chtěli, aby ten autor nám to takhle, a pan Malec ho třeba vyjal, aby ten autor nám řekl, podívejte se, je to takhle. Ale těch autorů, kteří by oficiálně vystoupili s tou pravdou, jako nejsou. Jo, z důvodu ekonomických, třeba kolegiálních a podobně. Takže my jsme vděční za každý, třeba včera jsme jedli s tím nakladatelem, říkali, já do toho půjdu, já to teda řeknu, jak to ne, jo. Jak bych na tom tratil, kdyby ta díle teda z těch kopírek to nevydíral. Knížku si taky doufám, nikdo na kopírce neskopíroval aspoň 10 let celou, protože to je naprosté plýtvání papírem, že jo. A vůbec to vypadá uškodně. No jenom proč s tím nesouhlasíme, protože právo zveřejnit svoje dílo, to je autorské právo. Nás autorská práva nezajímá. Nás zajímá kopírování a kopírovací monopol. No, ty máš dotaz. Tak máme tady hosta, ne, tak necháme Jardu krátce promluvit. O čem? No, chtěl říct k panu Nohavicovi. Nohavicovi, jo. No, tak to nám vrát zase. No, není to Nohavicovi, ale vlastně existují studie třeba z Norska nebo z Británie, které potvrzují to, že kopírování vlastně reklamou. Reklamou pro samotný umělce. Protože lidi, kteří kopírují a stahují já nevím, jak hudbu nebo filmy, tak jsou paradoxně jako nejlepšími zákazníky toho hudebního filmového průmyslu. Takže jako, když někdo tvrdí, že kopírování zabíjí hudbu, tak rozhodně má pravdu. Kdyby ta hudba nebyla známá, tak na toho umělce nikdo na jeho koncert nepřijde. A přitom vlastně většina jeho příjmů je právě z těch koncertů. Není to z toho prodeje těch lisovaných CDček nebo hudby někde jinde. No, ještě je krásný, ale šlo tady podle takový hezký banér, že kopírování zabíjí hudbu podobně jako domácí vaření zabíjí restaurace. Tak je to předběžně podobný model. Jsem chtěl zeptat na tu aféru Wikileaks, vy máte svůj mirror a teďka budete rozjíždět ten nový projekt a mě by zajímalo, jaké čekáte reakce od jako státu a jestli se nebojíte třeba, jak dopadl Assange, nebo jak, co to očekáváte? Mě zajímalo.
Já k tomu, tady máme českého Assange, člověka, který si to skoro celý vzal na prko. Já odpovím dvě věci, k tomu řeknu já. To Wikileaks může být největší habadura. My děláme ten Mirror kvůli tomu, že je tam zase prostě poškozeno právo na informace na její šíření. Co do obsahu Wikileaks, jestli je to pravda, jaké jsou účely té publikace, nad tím si netroufáme spekulovat, a jsou ty teorie od New World Order až po konspirace s Čínou a CIA. To skutečně nevíme a to asi v současné chvíli možná ví pan Assange a ten prostě, kdo to s ním tam ze zakladatelů ještě dál tlačí. Takže my skutečně tam nám vadí ten tlak toho státu, že tady a najednou trestní oznámení, banky uzavřou účty. Takže my jsme ten rozřídili kvůli tomu, že skutečně potřebujeme právo na svobodné šíření informací a tady vidíme ten problém, že je omezeno to právo. Co do obsahu, tam říká, a vy podporujete teroristy, protože v tom ten problém etický jakoby není a informační. A druhá věc je, co řeknu já zase, já se bojím, že se něco stane, ale Jakub teda vám vysvětlí, proč není třeba se bát, třeba mi to říkal strašně plamenně. Byl v novinách přečtěn, i ty média se toho chopili docela hezky, tak tady máme, že jsem přijel český Assange a s nejtajnějšími informacemi a bys neustále za zadkem, tak vám k tomu řekne k tomu projektu víc, protože prý si bude sednout on. Jo, takže my jsme se s Ivanem včera hrozně pohádali o tom, jestli se teda máme bát, nebo se nemáme bát. Každopádně novináři vydali k tomu článek a oni to vidí všechno nejlíp. A z toho článku vlastně vyplynulo, že ta MIS to je vlastně taková partička jako my, která vlastně nemá kapacity k tomu, aby se tím vůbec zabývala. Jo? Má úplně jiný problémy, který si musí řešit. Takže v tomhle smyslu já se zase tak nebojím, že by si na nás vymysleli, že jsem utopil Aničku a pak jsem ještě třikrát znásilnil a že teď sleží ve Vltavě a že bych na základě tohoto z toho musel uprchnout do nějaký jiný země a tam se vydat policii nebo podobně. Takže v tomhle tom já se nebojím. Bojí se jiní, bojí se Ivan, bojí se další členové u nás ve straně, že to může způsobit nějaký problémy, které nebudou, dejme tomu, přímo vyvolaní tou státní moci, ale budou to prostě důsledky nepříjemné medializace nebo podobně. Ale myslím si, že to není rozhodně důvod, který by nás od toho odradil. A jdeme do toho ještě nějaký dobrý. Já jsem četl, že budete dělat nějaké překlady možná, nebo vypělí. Nebo to bylo možná diskuzi, že? Ale ten český projekt, to budou ty Pirate Leaks, tak to budou z české vlády nebo jako české líky. Přesně tak, my máme dva projekty. Jednak máme Mirror, to je to Wikileaks, to co vyšlo. A tam možná plánujeme, že bychom, pokud na to budeme mít samozřejmě dobrovolníky, lidi, kteří to pro nás udělají, tak zajistili překlad těch nejzajímavějších dokumentů, které se týkají České republiky, Slovenska, jak si povídají o našich politických, jestli se mě vůbec povídají. A ten druhý projekt, to je teď konce naše vlajková loď, to je Pirate Leaks. A tam bychom chtěli ukázat, že můžeme tu otevřenost zavíst sami, bez ohledu na to, jestli jsme parlamentní strana nebo nejsme parlamentní strana. To byl projekt, který byl otevřený informacím od kohokoliv a bylo by to, myslím si, dobrý i pro novináře naučit se pracovat s primárníma zdrojema. No, řekl Jakub správně a myslel tady tu věc, teď to teda konečně díky Wikileaks prolítlo médiama, ale my jsme se o této snažili, třeba bylo to, co jsme deklarovali, když jsme šli do voleb. Tady furt všichni křičeli, že Piráti by nemohli vládnout, nebo tom to přece vůbec nebylo, že jo. My jsme chtěli posadit si ty lidi, třeba jednoho člověka do poslanecké sněmovny nebo v komunálních volbách, prostě člověka na magistrát, který byl schopen informovat ven o tom dění. A třeba teď někdo má očekávání nějakých bombastických odhalení. Ale vemte si třeba jenom to, že jednání té městské rady například je veřejné. Tam každý tam jako může jít, že jo? A každý může odreportovat, co se tam stalo. No. Že to nikdo nedělá. No. To je problém. Jo? Zastupitelstvo. To, že tam nikdo nedělá, to je problém. A my jsme rozjeli projekty, podporovali jsme pana Pence ze Svazky.cz, který teda teď zase čelí nějakým 15 milionům pokuty. Měli jsme třeba Zlodějina.cz, což byl zase informační server boje jednoho našeho podporovatele s magistrátem. A ta transparence informací nemusí být skandální odhalení a skutečně kradení těch dokumentů. A když si vezmete, kolik těch důchodců a kolik těch lidí napsalo tu 106, proč se kácí ty stromy právě u nich ve vesnici,
nebo proč byla taková zakázka takhle rozhodnutá a ty výstupy nikde nejsou, že jo. No, a prostě tyhle ty informace by ty lidi, a my neříkáme ten aparát státní, on jako má jakési prvky ty transparence, ale to právě ta jednostranná ministerská transparence v X systémech. A prostě neexistuje nic, kde by si člověk mohl dohledat skutečně kauzy či nějaké věci. Takže pokud by ten server měl zobrazovat jenom výsledky žádostí 106 SB podle zákona, tak už jenom v tomhle to jsou informace, které jsou naprosto unikátní. A s tím, že i ty lidi třeba vlastní řadu dokumentů a i takové dokumenty a ty lidi se to bojí publikovat, a jako to říkali teď v nějakém rozhovoru. A my jsme to třeba i pocítili na tom, když za něčím stojí, ano, pokud za něčím stojí politická strana, málo lidí se k tomu přihlásí a čeká v tom nějakou levotu či nějaký prostě populismus nebo účelovou věc. A na druhou stranu to, že zatím prostě stojí politická strana takových šílenců, tak tomu dává nějakou šanci, že to třeba bude slyšet. A že i třeba ten státní aparát nebo ten jeden úředník a skutečně, když máte problém třeba v malém městě s tou radnicí, tak jako oni vám to dají vyžrat, že jo. Jo? A teď vy něco zjistíte, máte dokumenty, které třeba dokazují korupci na Praze 4, tak to jste se odstěhoval do Brna v tu chvíli, když tam vy s tím vyjedete. Pokud s tím vyjede nějaká politická strana, která prostě má třeba mediální zastání a je třeba i právně ukotvená, tak je to samozřejmě daleko větší šance, aby to bylo slyšet. Tohle my jsme chtěli poskytnout a to byl ten náš pirát na magistrát a to je projekt Ústecký ombudsman pana Chab a podobný projekty, že prostě ta společnost, my bychom chtěli informovat. Ten pirát by měl být ten, kdo ty informace vynáší a nemusí být nějakou nelegální cestou, ale prosazuje to právo na informace. A to by měl ten pirát lík dělat. A třeba příklad, jak se máme o tom autorském zákonu kopírovacím monopolu, tak ten jsme skutečně dostali ve fázi, kdy ho nikdo neměl dostat. A to ministerstvo nám ho dalo až po odporu proti odmítnutí na žádost 106, na základě zákona 106. A to je třeba jedna z věcí, která my to tady máme třeba strašně zajímavý, jak se vykládal pan docent, tak my to máme odpřipomínkovaný, kdo co navrhoval a co se do toho vzalo. Což třeba, když si někdo vyžádá, tak to nedostane. A my vidíme, Dilia ano, OSA ano, Vyska, Národní pivovar ne, odborné organizace nepřipadá v úvahu, Dilia ano, OSA ano. A už to je ta předná informace, kterou ten občan nikdy nedostane. A tímhle tím směrem my jsme chtěli směřovat a proto třeba i do budoucna my jsme chtěli, aby i ty lidi s tím spolupracovali, protože těch informací je hodně. Samozřejmě jedna paní povídala, není žádná věrohodná informace. Jo, tohle chci zdůraznit, že to nejsou klepy, nějaký názory, ale že to jsou primární dokumenty. To znamená oficiální výstupy, které vznikly při činnosti úřadu, ale nebyly zveřejněny. A nemusí to být jenom úřad, jo, prostě může se ukázat kauza, ve který figuruje soukromá firma, která zásadně dělá něco, co by zásadně neměla dělat a o co by se veřejnost měla zajímat. Může to být firma, která, dejme tomu, si prosadí zákon. Jenom tak, že se ho nadiktuje prostě. A tohle jsou kauzy, které nás zajímají, i když se můžou týkat života firem nebo soukromých organizací. Takže protože mají takovýhle veřejný přesah, to, že se týká veřejné sféry, tak tohle je i ten důvod, proč by měli být podle nás zveřejňovaní. Další dotazy. Ten. Stop. Končíme. A už je čas, tak já si to dovolím ukončit, já jsem si teď zrovna říkala, protože to takové trošičku jako jiné dneska, že bych to měla nějak ukončit, něco bych měla říct asi na závěr, když tady máme ten střed, když je vyhráte ale úplně mě nic jako nenapadlo, tak jenom, ne. Co tady přesilá dneska. Já si myslím, že všichni máte svůj rozum a kritické uvažování, takže si to nějak přebere tohle věc. Tak děkujeme za přednášku.